první téma, který máme... Je, že Sony si dá skupy úplně všetkých. Je to zajímavá novinka, je to zajímavá věc, kterou bychom asi mohli probrat a zajímá nás vás i váš názor samozřejmě, protože já nevím, PlayStation, respektive Sony oznámilo oficiálně, že hodlá dál kupovat a nějakým způsobem pokračovat v akvizicích dalších studií. Tak oni teď vlastně na tohle jisté jako dvouročí měli původně, pokud se nepletu, 2000 miliard jenů, takže 2 biliony, myslím. Hodně peněz prostě. Ze kterých jim vlastně ještě pořád v rámci jako rozpočtu zbývá nějakých 700 miliard jenů, což je asi 5 miliard dolarů. OK. To je opravdu jako relativně dost. Máme tady v tomhle takové jako lehké vyjádření vlastně přímo od jejich finančního ředitele Hirokiha Totokiho, kdy mají úspěšně jako v plánu ještě rozhodně dále investovat a vlastně jako ten jako svůj rozpočet, který měli vyhraněný na akvizice, úspěšně jako dovršit do roku 2024. Nice. Jako jo. A co teď s tím? Je to právě spíš, bych řekl, takové akorát jako zajímavé. Koho by vlastně mohli jako koupit, koho si přihodit jako do svých stájí. Můžeme si udělat jako lehký opáčko ohledně jako toho, kdo všechno vlastně už právě třeba v nedávné době akvizicován byl. Kdy v posledních letech to bylo třeba právě jako Nixxes Software, což jsou specialisti na portování her, Bluepoint Games, kteří dělali remake Demon's Souls, Firesprite, Fabric Games, Housemarque, Valkyrie Entertainment, Heaven Studios, Savage Game Studios. Právě přemýšlím, jestli bychom nakonec ve finále jako nebyli rádi, když by koupili třeba Ubisoft. Ne, nebyli bychom rádi. Ale tohle je ale strašně divný, ne? Protože přesně jako Sony prochází tohleto, ale Microsoft teda i přes tyhle všechny akvizice nemůže dostat Activision Blizzard. Ne. Prostě to je nepřípustné. Ne, hram. Žijeme v fakt divném světě lidi. Microsoft se v tomhle ohledu znovu vlastně jako pokoušel zpochybnit dopad právě vlastně jako tato jako akvizice na PlayStation jako takový, protože přišlo se vlastně jako ven s několika různými průzkumy mezi hráči na to vlastně, jak by v nějakém podobném případě jako reagovali. Konkrétně jako kolik hráčů by si vybralo konzoli Xbox místo PlayStationu, kdyby Call of Duty nevycházelo na konzoli od Sony a kdy průzkum britského antimonopolního úřadu z prosince loňského roku varoval před 15%, což by už mohlo mít jako výrazný dopad na příjmy a potenciálně jako růst PlayStationu do budoucnosti. Microsoft se jenom potom šel vlastně udělat tenhle jako průzkum i sám a ten z toho jako vyvodil, že se vlastně ale upřímně jedná jenom o 3%. Potom bylo akorát trošku vtipný zjištění, když se vlastně jako přišlo na to, že Microsoft docela kreativně v tom svým průzkumu dokázal pracovat s tím, že vlastně do toho vůbec nezapočítával nějaký jako PC prodeje, ty zvládnul jako odškrtnout od tohohle z toho prostě jako PC hráči vůbec neexistovali a taky to, že třeba i ten dotazník byl jako postavený tak, že byl vlastně jako problém tam zahrnout nějaké jako ty možnosti, kdy museli vlastně ty respondenti vyloženě v podstatě jako do komentářů napsat, že by vlastně jako z PlayStationu přešli na nějaký jako úplně jiný systém. No, takže prostě je to akorát jako velká jako hříčka s datama. No. Za prvé to a za druhý máme tady k tomu je, že Micronix se vyjadřuje třeba. Sony hlavně kupuje studie, která už s nimi spolupracují, což je dost rozdíl od té brodingangské obludnosti, o kterou se snaží Microsoft. A ani by mi to nevadilo, že si Microsoft chce koupit Blizzard, fajn, ať koupí, ale přijde mi to, že o to až nějak moc stojí. To tak většinou bývá, když si něco chceš koupit, tak už o to fakt jako hodně stojíš. Takže v tomhle ohledu já teď budu dělat advokát Microsoftu a řeknu ti, hele, to je normální. Sony hrozně stálo o Insomniac Games. Fakt nedokážeš si představit, jak moc bojovali s Microsoftem o to a Insomniac podělal de facto Microsoft, protože Insomniaci pracovali s Microsoftem, který je zachránil v době, kdy Sony od nich dala ruce pryč. Sony jako měli Ratcheta a Clanka
a prostě Sony jim nedovolila dělat další věci. Takže Microsoft zaplatil Insomnia Games, aby udělali Sunset Overdrive. Pamatujete si na tu hru? Sunset Overdrive. Oni si udělali engine, udělali si tým, udělali si animační věci, kompletně zpracovali Sunset Overdrive, který nebyl tak výdělečný. Na tom samém engineu jede Spider-Man. Spider-Man, který de facto byl připravený na to, aby Sony koupila za levno, samozřejmě, že jo, Insomniac, a předáhli si je k sobě. Easy money. A my tady budeme řešit to, že Microsoft nespolupracuje s těma lidma. Ne, hele, s Activision Blizzard Microsoft spolupracuje dlouhé roky, jak na platformě Windows, tak především na Xboxu. To, že úplně nevychází, jakože, já nevím, Diablo vyšlo i na Xbox taky. Tam ta Call of Duty vychází, Call of Duty většinou, když bylo oznámení nového Call of Duty, vždycky to bylo na stage Microsoftu, vždycky to bylo na Xboxové konferenci. Jasně, že Activision a Microsoft dlouhodobě spolupracujou. Dává to smysl. Tak já chci jenom říct, dává to smysl. Tak ono je tam, mám pocit, takový velmi silná právě PC základna. On se v tomhle vyjadřoval, myslím, že k těm průzkumům, tuším i Phil Spencer, a kdy tam právě z něj jako vypadávalo jako informace, že z těch dotazníků jako vidí, že ve finále by, pokud by to vydávali jenom exkluzivně jako na Microsoftu, tak to procento jako lidí, kteří by přesně kvůli tomu titulu si šli koupit teda jako ten Xbox, je vlastně relativně jako malý. Naopak by se spíš ochudili o prostě velké množství příjmů, který potenciálně můžou mít z prodeje hry jako takový. Na druhou stranu Call of Duty, pokud se bereme vyloženě Call of Duty jako značku, tak je jedna z nejvýdělečnějších, kterou můžeš dneska získat. To znamená, že Sony vadí tohle. Sony nevadí vůbec to, že získají Blizzard, který jde celkem dolů, do háje. Oni jim nevadí, že získají Candy Crush. Jako hele, to prostě jsou hry, které jako stejně Sony negenerujou tolik peněz jako v down the line. Oni mají business trošku někde jinde. Microsoft tím získá hromadu velkou databázi zákazníků, získají tím cloudovou platformu, kterou můžou připojit do Azure. Nehledě na to, že Candy Crush a King hry dávno Azure používají, takže přesně jako dává to smysl. A vtipný je, Sony používá platformu Microsoftu taky. Hromada jejich online services běží na Azure a běží u Microsoftu. Ta myšlenka je prostě absolutně jenom z tohohle důvodu, že vlastně oni by měli být rádi, že si skoupí Blizzard Activision, protože dost pravděpodobně hodně hráčů multiplayerových bude dál pokračovat a bude používat platformu, která bude jenom lepší i pro Sony. No, jasně. A to pravděpodobně tam něco takového taky bude, že jo? Ale jako, u tohohle z toho mně přijde jako funny, že bych řekl, že nejkrásnější stejně pak jako může být situace ve chvíli, kdy by Call of Duty dál jako úspěšně vycházelo, samozřejmě prostě jako na PlayStationu za nějakou tu plnou pálku jako za 2000, ale na druhou stranu bys to měl v Game Passu zdarma. No jasně. Ale to co se stane. A to bych řekl, že je ale ta věc, která je vlastně ve finále se ještě obou víc. Ale nic s tím nemůžou dělat, protože Sony může udělat to samý. Oni mají PlayStation jasně. Plus, tak ať udělají tohle to samý. Oni to, že nechtějí, že jo. Ale to je jedno přece. Je to konkurence. Jako to je strašně důležitá věc. Na druhou stranu si říkám, a to jsem říkal vlastně i minule, já osobně už nejsem fanouškem toho, aby Microsoft získal Activision Blizzard. Já si myslím, že Activision Blizzard budou v pohodě sami, tak jak jsou. A měli by se nějak zorganizovat a prostě začít vyvíjet zase dobrý hry, měli by vyhodit Kotika, vyhodit správní radu a nechat to převzít normálně na ředitele. Možná odejít z toho public tradingu, možná i rozdělit ty hry, mobilní hry pryč. Vlastně ani pořádně jako nevím, jestli můžeš z public trading company jako to naspátek vlastně jako hodit. Jo, můžeš. A na to potřebuješ odkoupit jako Elon to udělal s Twitterem. Musíš odkoupit ale všechny akcionáře. No jasně. Ale to může. Jako, myslíš si, že tady je málo lidí, kteří tohle může udělat, ale je jich překvapivě dost, aspoň co jsem si dělal jako researchi, tak vlastně zjistíš, že možnost, jak investovat případně do Activision Blizzardu a případně ho stáhnout jako private company jde. Jako můžeš to udělat. To, že to nechtějí udělat ty akcionáři, to, že chtějí vytěžit každou korunu, jako skvíznout nějaký ty věci, tak to je bohužel ta otrava, kterou tady vedeme už 2 roky v Showtimeu, snad každý díl se o tom bavíme. No, a prostě je jasný, že ta toxická platforma je Kotick. To se ví. Kotick a jeho banda psů. Kruh. Jo, to jsou prostě takže mě by u toho možná to jako je fakt, že věc, která mě docela vždycky jako otravuje zjišťování těch jako vlastnických struktur. Když potom jdeš a máš tam prostě vyloženě jako řetězec jako těch společností, ono je to hodně vidět zrovna u Zenimaxu, nebo teda
ZeniMax je Microsoft teď už. Ne, ZeniMax. No, PlayOn, kdy tam prostě jako to máš tak jako firma, která vlastní firmu, která vlastní firmu, která vlastní jako firmu. A že už vlastně člověk jako říká, proč? Aby vydělali víc peněz, protože to dává protože to je, a to je ta věc, která mě hrozně rozčiluje, když si uvědomíte. Já si připadám jak když jsem hacknul systém, ale pointa je, myslím si, že to je jak hra Monopoly. Hráli jste někdy Monopoly? Víte, že ta největší sranda Monopolu je první čtvrtina hry. Souhlasí všichni se mnou? To je fakt sranda, protože handluješ, děláš věci, ale jakmile se dostanete do půlky nebo za půlku, kdy jeden z těch hráčů má většinu, tak si může koupit, může se vykoupit z toho, že šlápnul blbě na nějaký políčko a dost pravděpodobně může koupit vždycky toho druhého hráče nebo třetího nebo další hotely a de facto s tím vyždímá ty věci. Tohleto se děje úplně stejně s naším industry jako kompletně v entertainmentu. Zažíváme endgame kapitalismu. Ani ne endgame, podle mě jsme tak jako za tou polovinou, protože to vidíme. Disney skoupilo za minulý rok ohromné množství entertainmentu, to stejný, prosím vás, Netflix taky, nebo když půjdeme dál, tak vlastně... Tady, Microsoft taky. Microsoft taky kupuje, jo, investuje, ale dobře, tak zůstaňme u videoher. Může se stát, a začíná se dít jenom to, co já pozoruju, že se nám tady děje to, že zanedlouho budeme mluvit de facto třeba o 6 společnostech, které budou vlastně de facto veškeré další studia. A vy si řeknete, proč to ty vývojáři dělají? Proč já bych prodával Violasoft, dám příklad, s mačem, Microsoftu? Tyhle, protože mě nebaví pořád dokola řešit problémy s financema, nebo tady se někde prosadit, nebo tamhle na Steam si dávat prostě, nebo vydat trailer a mít jenom 2000 zhlídnutí. Mě to prostě nebaví. Co můžu udělat je to, vzít tu myšlenku a prodat ji dál a ti se postarají, ti velcí, ti obrovští se postarají o to, že se to dostane k těm lidem. A vtipný na tomhle je, že většina hráčů řekne, jo, ale já s tím souhlasím. Já sedu na nějaký indie hry, oni jsou dobrý, ale ať to někdo vyzdvihne. Musí to někdo mě říct, že to je dobrý. Já sám to hrát nebudu do té doby. Jo, jakože prostě já nehraju nějaký AAA shity. I když to shit není. Objektivně. Ale nebudu to dělat, nebudu to hrát. Počkám si na velkou společnost. No. A argumentovat tím jako ve stylu OK, ale ty vývojáři se mají vlastně relativně dobře, ale sotva zaplatí nájem a necrunchujou a mají co jíst, aby mohli a nevědějí vlastně při dnešní době, když vydávají hru, jestli si vůbec můžou jako dovolit dělat třeba další, nebo jestli můžou najmout někoho, nebo ani nevědějí, jestli další měsíc budou mít na zaplacení věcí, ale ty velké společnosti, jo, tak já nevidím důvod, proč Microsoft má mít další Activision Blizzard. Tak ono je to, jak jsi jako říkal, 8 společností, asi ve finále jako myslím, že ty už seš pomalu jako schopný narvat jako 90% vlastně jako herního průmyslu do nějakého podobného množství. Já jsem vlastně naštvaný na Microsoft teď z toho důvodu, že zase někde vyplynulo, a včera jsem to říkal v 90 vteřinách, to si když tak puste, Fable je na roky vzdálený. A ne z toho důvodu, že by si řekl, tak oni to musí ladit. Ne, oni se hádali vnitřně, jak ta hra má... O čem se tady bavíme? Pokud je to pravda, pokud je to opravdu jenom částečně pravda, tak mě jenom fakt zajímá, kdo toho rozhoduje, protože Phil Spencer nám všem říkal něco jiného. Phil Spencer před 3 rokama nebo 4, když ohlašovali trailer, tak řekli, že to je ve vývoji, je to v aktivním vývoji a že vědějí, co s tím dělají. Máme přímo rozhovor, jsem si našel s ním, kde potom po té akci o tom mluvil, že viděl že už existuje prototyp, že viděl skvělý náměty a věci. A teď si vypluje, že vlastně se neví a že prostě ty vývojáři jsou trochu vyhořelí a ještě když mu to dělá teda Playground Games, který dělají Forzu a teď ne Motorsport, ale Horizon, že jo, a konečně mají možnost dělat něco takového a přesto se začneme dozvídat, že teda Microsoft s neomezeným budgetem, s neomezenou kreativní vizí, s neomezenou podporou za posledních od vydání ne Xbox Series X, ale Scorpia, to znamená prostě Xbox X, názvy, Xbox One X a Xbox One, tady nemá žádnou jedinou pořádnou hru jako Sony. A pak se koukneš na Sony má teda koupený tyhle ty studia, ale všechny ty studia se shodujou v jednom, mají za sebou nějakou pecku na platformě Sony.
Rozumíme si. Takže když vezmeme Nixies, že jo, tak ty portujou teda na PCčko, jasně hry. Bluepoint, ty dělali Demon Souls, to jsou známí tvůrci remakeů a tohodle. Farsprite, teďkon dělali, že jo, ten Horizon VR-kovej. Jo, jasně. Svým způsobem velmi dobrá hra. Fabric Games, jo, tak ty zase, to je prostě outsourcing firma, dobře. Housemarque si myslím, že je nejlepší potenciál, jako to, co koupili, Housemarque, tak tyhle vlastně tvořej konstantní, skvělý hry napříč jako s platformou PlayStationu. Všechno to jsou jakoby roguelite nebo roguelike hry, jsou to takový jako střílečky, jsou to fakt jako cool věci, ale ten Returnal, s nápadem, že? Jo, a ten Returnal fakt jako prodal strašně moc, jo. Takže já jenom jsem chtěl říct, že vlastně ten systém Sony vlastně dává fakt smysl v tom, že oni si jako kupujou ty, se kterýma vědějí evidentně, co dál dělat. Bojím se, že Microsoft kupoval a neví, co s nima dělat. Tak mě tohle to připomíná právě takový ten typický jako problém, kterýho se dost často jako dotýkají korporáty, a to je už jako to, že jakmile ty firmy jsou moc velký, ta struktura je prostě jako příliš složitá, tak že vždycky nějak jako levá ruka neví, co dělá pravá, nejsou jasní prostě pravomoce, kdo má nad čím pořádně jako dohlížet a kdo vlastně nikdo není zodpovědný jako za nic, nikdo to nemusí prostě jako nutně jako táhnout dál. A v tu chvíli prostě jako ten vývoj vlastně zůstává prostě velmi neefektivní. No. Nehledě na to, že i ten Halo, na který vsadili všechno, Halo Infinite, to já jsem si říkal... To byla vlastně docela průměrná hra. Ano, a já jsem si říkal, to musí být ta věc, která přeci Microsoftu odprezentuje Xbox Series X. A jako bude to táhnout následující roky. Další Mass Effect, chápete? Další highlight, že budou získávat ceny, že prostě přitáhnou nový hráči do toho. Jo, oni to posrali a já nevím doteďka proč, já si neříkám, ne, on tady neexistuje žádný důvod. Mají neomezený budget, bavíme se o tom, že můžou utratit kolik chtějí. Mají kreativní lidi, ty tam sedějí a mohli udělat to, jediný, co mi přichází na mysl je, že tam fakt ty vývojáři všichni sedějí a dělají to jsme ale podojili Microsoft, co? Oni nám platí, ty vole, to stačí delivernout tohle, hele, poslal jsem tam patch, vole, teď nefungují mikrotransakce. Ježiši Maria. Jo, cože? Franku? Jo. Novej šek od Microsoftu. Kolik? $5,5 milionu. Výborně. Tak dáme třeba 3 mikrotransakce nový. Já nevím, mně to připadá hrozně debilní. Já vůbec nevím, jako... Takže co dělá Microsoft, já nevím. Mně se zdá, že to, co ty říkáš, souhlasím s tebou, oni nevědějí, co dělají. Jako líbí se mi, jak David Nedelkov nám k tomu píše, tak mě napadá, jestli Microsoft nekupuje studia jenom proto, aby je nekoupila Sony. Je to taky strategie? Je to taky strategie, může to být, ale pravděpodobně to jde o to, že já si myslím, že třeba úmysl by mohl být fakticky ten správnej. Jestli jako, když se nad tím zamyslíte, tak Microsoft moc dobře ví, že prostě tu platformu Windowsáckou a PCčkovou a Xboxovou chtěli povýšit na to, že to je fakt jako pro hráče. Tohle to já jim věřím. Ono to tam je, ono je to i v komunikaci s vývojářema. Jsou mnohem přístupnější pro indie vývojáře, vždycky tady byla nějaká ta věc, snaží se. Není to tak, že by vyloženě na vás štvali. Od Sony do dneška nemám některé e-maily kvůli maču, na který čekám, ale prostě Microsoft s náma jedná, takže máme account a já mu můžu zavolat, když potřebuju. To se vám normálně nestává, takže ten přístup tam určitě je. A z toho důvodu já jsem přesvědčený, že Microsoft tady v tom nahoře, v tom vedení, Phil Spencer a spol, mají dobré úmysly. A samozřejmě kapitalistické, samozřejmě budou chtít na tom vydělávat nějaké věci, ale dobré úmysly. Myšleno tak, chceme mít dobrý hry, jako má Sony, chceme dělat dobrý zážitky, chceme se čím chlubit. A ty týmy jim nosí takhle ty hry a Phil dělá, to není ono, to furt není ono, zkuste něco, prosím, můžete mi někdo přinést dobrou hru Age of Empires 4. Výborně, skvělý. Aha, on už dneska nikdo nechce další Age of Empires. Sakra, přineste mi něco dalšího. A máme další datadisk na Age of Empires 2. Jo. No jasně, ale já si myslím, že to bude něco takového. To je jenom moje domněnka.
OK? Moje domněnka. Tak u tohohle z toho mám stejně jako pocit, že když si vezmeš, tak i ty společnosti, které jsme dost často jako měli tendenci prostě jako vyzdvihovat na nějaký ty pedestaly, tak dost často prostě jako ten vrchol jakoby ohledně jako jejich designu a těch her jako takových byl vlastně jako předtím, než byly přehnaně velký, přehnaně korporátní. Jo. Že mám pocit, že když se koukneš právě třeba na BioWare, tak ty vlastně měli Mass Effect 1 venku, dvojku na cestě a v tu chvíli byly vlastně koupený Electronic Arts. Ano. A tam bych řekl, že pak najednou jako byl ten vrchol a od té doby už to prostě šlo trošku dolů. CD Projekt, jakmile už tam začaly být prostě taky jako moc akcionářů, moc velká společnost, tak i když jako samozřejmě Cyberpunk jako bereme za jako velmi povedenou hru, už prostě najednou jako ta komunikace, to, jak ta firma fungovala, najednou prostě nefungovalo tak dobře. A mám pocit, že se to týkalo prostě i Ubisoftu, mnohdy i u her možná Microsoftu v minulosti. Prostě to vypadá jako, že ta monopolizace jako trošku škodí. Ona to je dvousečná přesně zbraní. Když jsi Microsoft a jsi studio pod Microsoftem, pravděpodobně jsi pod dohledem nejenom toho Microsoftu, ale jsi pod dohledem lidí a nenávistných lidí. Daleko víc například. Můžou to být různý narážky, že prostě tak velké společnosti jako Microsoft by všechny hry měly mít určitě přístupnosti režimy, musíš tam mít všechny jazyky, protože Microsoft přeci vydává operační systém ve různých jazycích, takže bude tam prostě snaha o tohle a budeš kritizován za každou hru a za každý krok, který uděláš špatně tímhletím směrem. Nebo třeba špatná reprezentace, barvy pletí, nebo nějaký věci, nebo že musíš tam najednou inkludnout strašně moc věcí, aby si jako ta dnešní společnost, jako velká, jako Microsoft, reprezentoval skutečně každýho. Což tě logicky dole, jako tvůrce, jako umělce, svazuje. Protože když si pustíte dokument o tom, jak vznikalo Halo, tak vzniklo úplně omylem. Byla to parta lidí, kteří měli pici rozházený prostě potom. Přišel za něma týpek prostě z Microsoftu a řekl, hele ty, tohle by mohla být docela dobrá hra, oni z tohohle ne. A fakt udělali z toho hru. Mimochodem je to dokument, který si nechal zaplatit a udělat samozřejmě přímo Microsoft. Jmenuje se to, myslím, Power On a je na YouTube zdarma jakoby ke zkouknutí. A je zajímavý tím, že ten dokument sice byl placený Microsoftem, ale objevují se tam lidi i ze Sony a jsou tam i věci, kde řešejí vlastně odkrytí, co bylo za červeným Ring of Death, za Xboxem a taky o největších problémech, který měli. A to se mi třeba zdá strašně cool, nebo se mi to zdálo, aspoň jako PR stunt, bylo to před vydáním nějak Xbox Series X právě, a byl to jako PR stunt ve stylu pojďme si kopnout do sebe, ale pojďme odvyprávět ten příběh, jak to skutečně bylo. Oni odvyprávěli strašně moc věcí. Takže doporučuji, ten dokument je prostě dostupný, takže pro každého z vás. Je to několika dílný, takže se na to můžete podívat. Je to fakt cool. Koukám, Pajouš Drakouš píše, Gelu Fiolo, co byste dělali vy na jejich místě? Bych řekl, že je právě jako docela složitá otázka. Jakože kdybych byl pod Microsoftem, myslíš? Spíš možná jako když bys byl asi Microsoft, co dělat jako ve vedení vlastně jako z těch velkých společností. Já bych ty hry nepouštěl ven. Já bych udělal nějakou speciální divizi lidí, prostě nějaký třeba 20 lidí z industry. Tomu třeba QA. Quality Assurance, ano, prostě. Ne, ale udělal bych ty, který budou třeba sestavený i třeba z nějakých novinářů nebo hráčů, nebo někoho, koho bych jako specificky vybral, aby se mezi sebou poštěkali a dokud mi nepřijde nějaký konsensus o kvalitě a o nějaký míře prostě kategorizace té hry, tak bych to nepustil ven, to bych byl já. Ale to nejde asi. Ono to je strašně těžký asi prosadit v rámci celé té struktury. Takže jako úplně jako řešení v podstatě jako který nemá asi nikdo v rukou, tak myslím si, že mně by se trochu jako líbilo, kdyby se u těch společností mnohdy opravdu jako neřešilo tak jako nutně to, jak uspokojit shareholdery a jak jsme předtím jako říkali, kdyby ty společnosti vlastně jako stály sami o sobě a nevidím prostě důvod, proč by měl být Ubisoft nutně jako koupený podniky, technicky ten Activision, že ty firmy by měly být schopný fungovat zdravě sami o sobě, taky nějak, aby jako dokázali vydávat hry.
Ty potřebuješ zodpovědní lidi. Takže druhá věc, co bych asi dělal... A u toho Microsoftu tam vnímám prostě celkem jako problém asi v určitý krizi vedení, protože tam by měly být vlastně dostatečně jako silní lidi někde v té hierarchii, který by měli prostě jako zvládnout tam udávat jako ten směr a zastavit to. Možná, jak jsi říkal třeba ohledně těch expertů, občas vývojáři dělávají vlastně to, že mám pocit třeba Česká Bohemia Interactive, občas, že si pozve novináře a jdou jim vlastně ukázat nějakou hru ještě mnohdy dalece jako před vydáním, dalece před tím, než oni vypouštějí jako informace. A to určitě dělají. A mít takhle jako informace jako zvenku, jestli ten směr je v pořádku nebo není. Možná právě opravdu nějaký oddělení jako kvality, který by tohle jako zkoumalo. Nejhorší, že se teď dozvíme, někdo nám určitě do chatu řekne, ale oni to oddělení mají, no tak bych ho vyhodil. Protože jestliže ti po 10 letech... Jestli si nenajeli tu stejnou společnost, která testovala Cyberpunk, že jo, na konzolích. Ne, ale pokud je to tak, že se ti opakuje, prostě, když máš, jo, jak se to říká, definice šílenství, že jo. Jestliže prostě opakuješ stále tu stejnou chybu a čekáš, že se najednou něco změní, tak to tak fakt jako nefunguje. Takže v zásadě já si nejsem úplně jistý vlastně proti čemu tady jako se stojí, ale myslím si, že to je právě tím, že to je tak velký korporát a je tak náročný udržet, i když máš, jak už někdo psal, jo, neomezený budgety a podobné věci, tak samozřejmě ty jsi podřízený hospodářskému roku a musíš vykazovat budget a musíš s ním nějak pracovat. Takže ano, to je určitě pravda a souhlasím s váma. Jde vlastně o to, že musíš vydělávat a pokud musíš vydělávat, tak to znamená, že si někdy s tou hrou musíš jít ven. I přesto si dovolím kritizovat, že to není leckdy pravda a můžou zařídit vlastně nápravu. Je tady ale předzvěst toho, že se tohleto změní, protože jedna z věcí, která mě potěšila, byl Hi-Fi Rush. Já si fakt nedokážu, protože ale zároveň to je identifikace toho, že je něco velmi špatně, Gilu. Protože jestliže Tango Gameworks, který znáš kvůli Evil Within a další prostě hrám, a ti přijde prostě se Hi-Fi Rush, která je za, kromě Forza Horizonu prostě za posledních třeba 5 let opravdu dobrá Xboxová hra. No. Jako z jejich studií. A je krátká, je dobrá, je adrenalinová, má nádherný style. Jako všichni, co jste to hráli, tak prostě tak mi dáte určitě za pravdu. Hi-Fi Rush je definice toho, jak by měly vypadat hry od Microsoftu. Všechny, každá následující hra by měla splnit tyhle ty metriky. Execution, kvalita. Hi-Fi Rush právě jako trochu nízkoprofilový, jako kratší, menší. On je kratší, ale lidem to nevadí. Ale v zásadě jde o to, ne, víš co, já jsem zastánce toho, že já hry třeba osobně nerozděluju na to, jestli jsou moc krátké nebo moc dlouhé. Já tohle to beru, jenomže já bych Hi-Fi Rush jako čekal právě, že to je přesně jako prototyp jako úžasný hry, která je vlastně od celkem jako menšího týmu. Není to prototyp. Jako indie hry. Jo. Není to prototyp. Je to 3Ačková kvalitní hra, která má scope vyplácaný tak, že toho nenatahuje zbytečně, není potřeba ho mydlit, jakoby. A je dost pravděpodobný, že nic dalšího nebude. Jo, jakože že máš prostě Hi-Fi Rush a konec. Jako nebude Hi-Fi Rush 2 a podobné věci. A v tom je to strašně cool. Jo, že vlastně mně to připadá, že to je ten koncept, který třeba Tango Gameworks jako pochopili. Že oni měli tu hru s těma rukama, Ghostwire Tokyo dělali. A to se vůbec nepovedlo. A teď na rozdíl, tohle jim vydělalo více Ghostwire Tokyo za krátkou dobu. Ty lidi nepotřebuješ mít dlouhou hru a nabitou hru, jak podle nějakých tvých měřítek, který jsi jako ty najednou vytvořil. Proto říkám, já nerozděluju ty hry na tyhle formáty. Prostě máš, já si myslím, že každá hra si zaslouží být tak dlouhou, jak ti diktuje game design. Pokud Zelda má 80 hodin herní doby, není to překážka, pokud se bavíš a jsou to stále nové věci, rozumíš? Ale pokud hraješ Valhallu a připadá ti v půlce hry, že děláš už jenom dokola to samý a vlastně neobjevíš nic dalšího a je to teda nějaká 80-hodinová hra, pravděpodobně by byla dobrá 40-hodinová. Jasně, no. U Hi-Fi Rush si nedokážu představit, že by byla ta hra dobrá delší, ani kratší. No. To Just Right. Víš, občas se to stane. Portal 2, úplně to samý. Portal 2, Just Right, jakože. Akorát, když se zrovna začínáš nudit, bum, je tam něco a dojdeš do konce, střelíš na měsíc a prostě máš skvělej, máš fakt jako z toho dobrý pocit. A tohleto podle mě by bylo dobrý, aby vlastně
lidi asi rádi vyhledávali, to bych si hrozně přál, aby hledali v hrách tohle. Jestli mě baví, jestli mě nebaví a ty herní koncepty rozvíjet tímhle směrem. A ne to, že tam vývojáři budou skrývat, jako třeba u Activision Blizzardu, nebo každou minutu, aby tě přinutili hrát a aby si strávil jako v Diablo Immortal každou další sekundu, aby z tebe vytáhli další prachy. To nedává smysl. Tak ono tam v tom jako vedení pravděpodobně se dost často jako nastává to, že tam nikdo nebude chtít jako do toho kopat a nikdo nebude chtít jako rozkopnout ty dveře a říct prostě, hele, ten směr, kterým to vyvíjíme, vlastně jako není úplně dobrý. Tak prostě budeme pokračovat nějak, jo. A asi dobrý přístup tady je zase od Micronika. Hele, Sony se to ale podařilo. Myšleno tak, že oni nevypouštějí vyloženě paskvily. Jako máme tady průměrnější hry od Sony, třeba Medieval, ten byl přepracovaný, ten remake myslím, a on byl takovej jako, že víte co, že neperformoval tak výborně, ale vlastně rádi to Sony udělalo a mělo nějaké koncepční chyby, ale pak tady máte ty high profile hry, které to jako vykoupí tu Sony. Myšleno tak, že Spider-Man logicky, ten úplně jako šílený, Days Gone, že jo, bylo vlastně vesměs v pohodě. I když teda někdo říká, že taky ne, ale... Z těch titulů jako byl braný jako slabší, ale stejně to jako nebylo nikdy považováno jako za nějakou špatnou, nudnou hru, že? Jo, takže v tomhletom ohledu, hele, lidi, to je na vás, no. Řekněte nám svůj názor, je vás tady hodně, v chatu koukám, že vás je plno, ale vůbec nám nic nechutí sem, tak nevím, jestli je to problém toho, že někdo tady spí, a nebo my vidíme totiž jenom zavináč téma a ty věci, co nám vybere Akry, víš, takže, nebo případně další moderátoři, takže my potřebujeme pomoct, jo, jinak my přejdeme na další téma, asi už se o tom bavíme dlouho, že jo, takže tak.